Ani letošní 11. listopad nebude výjimkou a bílý kůň, co by symbol přicházející zimní turistické sezóny, doveze v 16 hodin Martina opět pod bílou věž. Každoroční vítání Martina na bílém koni má i letos po textu slogan, že zimou turistická sezóna v Hradci Králové a na Hradecku rozhodně nekončí. Důkazem toho budou mnohá pozvání na akce a zajímavosti nejen v Hradci Králové, ale také na Hradecku. Velké plátno a moderní sálky na Biocentrál představí v rámci šestého ročníku festivalu Cinema Open nezávislý proud české kinematografie. Budou představeny ty nejlepší české snímky, díla současných autorů a nových mladých talentů. Akce se koná ve dnech 20. až 21. listopadu. Nemáte plán na sobotu 28. listopadu? Co takhle výlov rybníka výskyt spojený s prodejem nejen živých ryb, ale i různých pochoutek z nich? Sobotní výlovy lesníci zavedly v loni a o jejich návštěvu projevila veřejnost velký zájem. Na výskytu se k hradeckým lesníkům připojí kolegové z kolovradského rybářství. Kromě čerstvých kaprů budou v prodeji doplňkové druhy ryb, například amuři a ve velmi omezené míře i dravci, štiky, sandáti a také sumci.